Vítejte. Naším dnešním hostem je akademický senátor Jiří Kinský, zároveň doktorský student Národohospodářské fakulty. Dobrý den. Dobrý den, ahoj. Ahoj. Jirko, ty jsi akademickým senátorem. Spousta studentů v UŠE vůbec neví, co to akademický senát je, nebo k čemu je akademický senát dobrý. Co student Vysoké školy ekonomické zmůže nebo může dělat v akademickém senátu? Tak asi bych zpočátku vysvětlil, k čemu slouží akademický senát. Mám vlastně více do akademických senátů, dělí se buď to na fakultní akademické senáty, jehož jsem členem za Národohospodářskou fakultu, a pak je akademický senát celé Vysoké školy ekonomické. Spoustu věcí se rozhoduje vedení VŠE samo, ale jsou věci jako například rozpočet školy, který musí právě schválit akademický senát. Je to takový ten systém brzd protivách. Mm-hmm. Co se týče studentů, tak zastoupení ve velkém senátu, tom celoškolním, studenti tam tvoří skoro třetinu hlasů, zatímco v těch menších senátech to bývá jinak. V akademickém senátu na Hospodářské fakulty je v podstatě 7 členů a z toho jsou 3 studenti, takže tam ta síla studentů je mnohem vyšší. A jejich cílem je v podstatě dávat návrhy nebo připomínky na zlepšení fungování školy nebo studijního systému a tak dále. Když jsi kandidoval do voleb minulý rok, tak jste měli docela silnou kampaň. V rámci té kampaní jste měli několik bodů. Jak by si zhodnotil, že se vám zatím daří naplňovat program? Tak zaprvé nejvíc kontroverzní bod byl samozřejmě přechod přes hlavní nádraží. Už během kampaně v podstatě jsme byli trochu terčem výsměchu za takhle nereální cíl. Nicméně jednali jsme už s městskými částmi, stejně jako s Českými drahami. A máme přislíbeno, že do roku 2018 by měl být minimálně postaven přechod nebo podchod přes koleje. A do budoucna už jsou na to zpracované projekty. Je v plánu výstavba nového administrativně obchodního komplexu místo areálu autovlaku. Mm-hmm. Takže doufáme, že nás už se to možná týkat nebude, ale nových studentů nebo těch mladších doufáme, že ano. Otázka je, že je přislíbeno. Jaká je tam nějaká garance, že se to opravdu stane? Tak garanci nemáme nikdy žádnou, ale troufám si říct, že taková to jednání na takhle konkrétní úrovni doposud zatím nebyla, nebo nevíme o tom. Mm-hmm. Určitě samozřejmě to je i otázka financí. Řešili jste i financování, kdo to bude sponzorovat? Ten podchod samozřejmě je to určitě v rámci nějaké kooperace, ale... Přesně tak, je to v rámci kooperace městských částí, konkrétně tady Prahy 2 a 3. A slovo v tom budou mít samozřejmě České dráhy a především Správa železniční a dopravní cesty. Na jejich pozemku to v podstatě bude. Na druhou stranu, pokud by to měl být jenom pouze semafor přes koleje nebo podchod, který už v podstatě je hotový, jsou nákladní výtahy na pomyslné 8. nástupiště, takže by to až tak nákladné být nemělo. A co se týče toho administrativního obchodního centra, tak to bude zaštiťovat soukromá společnost, která ho vystaví. Protože vím, že už v minulosti nějaká jakoby jednání probíhala a už to vlastně tady takové vlaštovky byly několikrát, že ten podchod bude, a říkalo se tak už, když já jsem na vysokou školu nastupovala, což už je taky mnoho let zpátky, tak se říkalo, no ten podchod by mohl být a nějaká jednání budou probíhat, protože taky samozřejmě byla založena iniciativa, ale potom to zase nějakým způsobem uniklo. V čem myslíš, že teda za vás to bude jiné? Proč myslíš, že za vás to bude jiné? Jak jsi říkala, tak těch návrhů už byla spousta. Dokonce, pokud se nemýlím, tak pan Kvestor hovořil o tom, že už od 80. let jsou návrhy na ten přechod, což byl i důvod, proč se dá říct, že většina škol je k tomu návrhu skeptická. Ale máme to přislíbeno od městských částí i od Českých drah a zatím je to pořád v jednání. Takže otázka garance je pořád. No. Tak hodně štěstí. Tak jaké další body na programu tady se vám podle vás podařilo splnit? Tak teď mě napadl třeba špuntomat, což byl takový usměvný bod, samozřejmě ne tak důležitý, ale ten špuntomat v knihovně už instalován byl a dokonce firma, která ho tam dodala, má zájem na další špuntomaty, protože je o ně velký zájem. Což ale na druhou stranu má sice o ně firma na špuntomaty má velký zájem, nicméně na začátku října bylo první zasedání senátu VŠE a paní rektorka sama se vyjadřovala velmi kriticky ke špuntomatu. Myslíte, že to má nějakou budoucnost? Nebo proč zrovna špuntovat další? Potřebuje Vysoká škola ekonomická další špuntomat? Tak tam byl spíš návrh o té společnosti, která v podstatě zjistila, že ta poptávka je potom velká, tak dala návrh, že by mohla umístit další. Paní rektorka sama říkala, nebo
kladla otázku, jestli je to vůbec relevantní mít tam další špuntomat. Je to potom na konzultaci asi s vedením knihovny, které to bude sledovat víc. Každopádně ten jeden špuntomat je, já si myslím, že i jeden by mohl stačit. Jestli budou další, už to je otázka, ale to je spíš asi otázka na kolegu Kondrčku, který se to vzal jako hlavní svůj cíl. Určitě. Kolik špunty do uší si skoupil? Já zatím jednej. Ale abych řekl pravdu, tak já nenavštívuji knihovnu zase tak často. Takže mě se to až tolik netýká. Co se týče dalších bodů, tak vy jste samozřejmě deklarovali, nebo i z jedním z cílů bylo na Vysoké škole ekonomické vytvořit více zásuvek. Nicméně to je možná trošičku, není to trošku populistický krok, když samozřejmě probíhá přestavba staré budovy. Tak v rámci toho samozřejmě vedení zohledňovalo potřeby studentů, čili těch zásuvek je tam skutečně víc. To je pravda. Na druhou stranu tady ta myšlenka vznikla ještě dřív, než jsme vůbec zjistili, jakým způsobem bude fungovat ta rekonstrukce. Takže už jsme to měli v plánu tohleto zajistit, stejně jako víc míst k sezení a odpočinkové zóny. V momentě, kdy jsme to začali řešit, tak už začala rekonstrukce staré budovy, takže už jsme dostali zprávu od vedení školy už v podstatě tehdy, že ty odpočinkové zóny budou, že bude i víc zásuvek, takže doufáme, že to nastane a samozřejmě tohle to nebude výsledek naší práce, ale spíš výsledek snažení vedení školy, který nám v tomhle tom vyjde vstříc, aniž bychom v tom museli něco výrazně podnikat. A co se týče třeba rajské budovy, tak tam nám bylo řečeno, že to zkrátka nejde. Víc odpočívá například v atriu. Řešila se taky nějaká odpočinková zóna před Lekešovou aulou, to taky asi utichlo, nebo jak to s tím vypadá? Tam nemám informace o tom, že by se tam něco takhle plánovalo. Ono samozřejmě určitě si vzpomenete, když třeba mezi starou a novou budovou vznikly ty nové tlusté skleněné dveře, což samozřejmě v momentě, kdy byla přestávka, tisíce studentů se hrnuli do jiné budovy, tak to byl problém. Nemohlo se to odstranit z důvodu požárních předpisů a tak dále, takže to je třeba, zrovna ty požární předpisy jsou jeden z důvodů, proč je to samozřejmě, ty možnosti jsou omezené v tomhle tom. Potom, co se týče zasedání akademického senátu na začátku října, opět se dostáváme k němu, řešil se možný prodej Rooseveltovy koleje. Senátor Vokálek se vyjadřoval poměrně kriticky k prodeji, protože podle jeho slov tam sám bydlí na Rooseveltově koleji. Myslím, že i senátor Ondrčka říkal, že nesouhlasí s prodejem. Naopak vedení si představuje, že opravdu ta kolej bude prodána. Jak to vypadá v současné době? Myslíte, že vedení může schválit prodej Rooseveltovy koleje, i když třeba studentští senátoři budou proti? Bych řekl pravdu, tak teďka si nejsem jistý, jestli vedení VŠE má vyloženě pravomoc k tomu koleji jako takovou prodat. Druhá otázka jsou finance, protože samozřejmě akademický senát se zabývá rozpočtem a financováním. A co se týče otázky té Rooseveltovy koleje, tak nám se hlavně nelíbilo, že je to kolej, která má nejbližší přístup k centru, což obzvláště starší studenti ocení, když nestudují na jižním městě. A na tom zasedání akademického senátu v podstatě byl na nás kladen takový nárok, abychom odsouhlasili jednání a postup, což jsme nechtěli. Chtěli jsme si k tomu vyžádat, nebo vyžádali jsme si k tomu dokumentaci, protože se nám nezdála jak ta tržní cena, tak i vůbec ten důvod toho prodeje, protože mezi hlavní důvody patřilo to, že klesá počet studentů, a hlavně škola potřebuje peníze na výstavbu například kolejí v Jindřichově Hradci, což se nám taky tak úplně nelíbilo, obzvláště když teda klesá demografická křivka, tak představit nové koleje. A koleje na jižním městě se prodat nedají, protože nesplní takovou kvalitu, takže vedení školy v podstatě dospělo k tomu, že jediné řešení je prodat Rooseveltovu kolej. A tyto důvody se nám tak úplně nelíbí. Samozřejmě, až dostaneme veškeré informace, zprávy, posudky a tak dále, i včetně té demografické křivky, tak se o tom můžeme bavit. A ohledně těch kolejí v Jindřichově Hradci, tak tam se samozřejmě řešilo i to, že město má určitý podíl na těch kolejích a samozřejmě Vysoká škola ekonomická nemůže i ta výstavba té další koleje vyřešit tenhle ten problém, kdy vlastně nejdřív Jindřichův Hradec chtěl kolej ekonomce dát nebo respektive prodat svůj podíl a naopak zase potom otočil, protože říká, že by si od Vysoké školy ekonomické odkoupil. Bavili jsme se na tom na minulém zasedání senátu a momentálně to funguje tak, že škola má v pronájmu od města, tuším, že to jsou 2/3 těch kolejí za symbolickou cenu, chtěla tu poslední třetinu odkoupit. Město otočilo, byli jsme ujištěni, že nejsou to žádná negativní jednání, spíš právě město dalo návrh, že by odkoupilo zbytek kolejí od VŠE a v tom areálu se postavilo svůj městský úřad. A VŠE by se tam postavila nové koleje, modernější, luxusnější a
na míru počtu studentů, kteří tam studují. Jsou to potom možná nějaké další zbytečné výdaje? Pokud se ptáte vyloženě na můj názor, tak já si myslím, že určitě. Protože argumentovat tím, že se prodá Rooseveltova kolej, ať už z důvodu, že škola potřebuje peníze, nebo že studentů ubývá, a zároveň investovat do Jindřichova Hradce, což pořád jsme vysoká škola ekonomická a Jindřichův Hradec je fakulta, která je mimo Prahu, navíc tam nestuduje tolik studentů a stavět tam nové koleje, byla tady otázka nového sportovního areálu v Jindřichově Hradci, tak já osobně o tom docela pochybuju. A přišlo by mi efektivnější rozhodně investovat do něčeho, co je pro větší počet studentů. Jako třeba plánují se nějaké investice na Jarově, kde by to podle mě mělo mnohem větší smysl. No, na druhou stranu, kdyby se prodala tedy Rooseveltova kolej, tak by se zase mohlo možná více stavět nějaký ten sportovní areál na Jarově, takže by to zase taky úplně nemuselo být od věci. No, to asi ano, ale ohledně té částky za tu Rooseveltovu kolej, je to v podstatě jenom část. Za kolik by měla být prodaná? Já jsem na Senátu jsme řešili částku něco kolem 120 milionů jako minimální částka, ale bylo nám zároveň řečeno, že ani tady ta částka by v žádném případě nestačila na rekonstrukci jižního města, na výstavbu kolejí nebo sportovní areálu v Jindřichově Hradci, takže to pořád to není řešení. A jak to vypadá s MEKy ve škole? Protože to bylo samozřejmě další z bodů vašeho volebního programu, na který jste lákali. Tak co se týče problematiky MEKu, tak v podstatě jsou dva tábory, nikdo s tím souhlasí, nikdo s tím nesouhlasí. Podle mých posledních informací vedoucí výpočetního centra s tím úplně nesouhlasí. Samozřejmě rozpočet na to je a i od vedení školy nám, které toho taky nebylo původně zastánce, tak nám bylo přislíbeno, že jedna počítačová učebna se zřídit může, ale samozřejmě je to také v návaznosti na rekonstrukci staré budovy. Takže budeme s tím muset počkat, ale samozřejmě priorita je a rozhodně takovou učebnu chceme. A má to význam? Proč zrovna MEKy nestačí obyčejné normální počítače? MEKy mají, pokud vím, tak třeba společnost IBM nebo i další společnosti plně přichází na MEKy. A já třeba jsem Mac v životě nepoužíval a když jsem si to párkrát vyzkoušel, tak jsem musel dát za pravdu, že opravdu je to naprosto jiné. Akord studenti, kteří budou pracovat v těch společnostech, které už výhradně přišly na tento operační systém, tak se jim opravdu hodí ten systém znát, protože je to opravdu něco jiného. Jo, a ten trend přechodu z Windowsu na Mac bude neustále stoupat a stoupat. Takže si myslíme, že to rozhodně přínos má. Kort, když se podíváme ještě na to, jaké jsou i finanční možnosti školy, tak si myslím, že zrovna i tohle je věc, která samozřejmě nebude levná, ale nebude to až tolik peněz, aby se to dalo označit za vyhozené peníze. A ještě bych k tomu dodal jednu věc. Pro studenty je těžké si ten operační systém vyzkoušet někde jinde. Jo? Protože škola v momentě, kdy takhle nakoupí licenci třeba na 20 počítačů, tak ten počet studentů, který to bude moct využít, a to za poměrně levně, aniž by si to museli kupovat, bude obrovský. Takže tohle si myslíme, že bude přínos. Moje další otázka směřuje k mandátu studentského senátora, který vlastně dlouhodobě akademický senát řešil. Bylo několik táborů, někdo říkal, že opravdu ten mandát nebyl pravomocně nabitý, někdo říkal, že naopak všechno by mělo být v pořádku. Pořád ještě existují nějaké dozvuky, jak to s tím vypadá v současné době? Tak máte pravdu, Senát se i hned po tom, co byl zvolen vlastně od prvního zasedání, což bylo červen 2015, tak v podstatě až do října se Senát hádal o tom, jestli bylo správně zvoleno předsednictvo, jestli platí mandát našeho kolegy Jirky Trumpeše. Bylo vystaveno několik právních posudků, které si navzájem protiřečily. Takže jediné řešení, které bylo, ač neradi, tak momentálně je tento případ u správního soudu, který je jediný v podstatě oprávněný rozhodnout o tom, jestli mandát vznikl nebo nevznikl. A už na to čekáme víc než rok, na ten posudek. Takže v současné situaci s tím nemůžeme nějak pohnout a čekáme zkrátka na vyjádření od správního soudu. Které by mělo být, nemáte aspoň nějaké informace? Původní informace byly, že mělo být do 3-4 měsíců, už na to čekáme více než rok a v současné době není žádný způsob, jak bychom to mohli urychlit. Ale každopádně můžeme počítat s tím, že ať jsou to rozhodné jakoliv, tak kolem toho bude pořád ještě velké podzvížení potom. Tak na to se budeme těšit a budeme nadále sledovat. Děkuji za rozhovor. Děkuji. Pokud chcete zůstat v obraze i nadále, sledujte nás.